Tak když vás někdo někam pozve, tak většinou neodmítnete pak, že to je pozvání od milého člověka, kterého máte rádi a kterého se si vážíte. Nenapadlo mě ani, že bych měla to pozvání odmítnout. Tak mě čeká premiéra mého filmu Fair Play, který jsem režírovala, takže předpokládám, že se mi bude ptát asi na věci kolem tohoto filmu, jestli jsem někdy sportovala, jestli jsem někdy dopovala, jestli, nevím, něco asi kolem toho filmu. Taky bych se ho mohla zeptat, já vím, že sportoval, že hrál tenis dobře, takže bych se ho třeba zeptala, jestli používal tehdy doping, anebo jestli se dnes něčem dopuje, nebo co je jeho symbolický doping, jestli hrál fair play vždycky. No, určitě by mě napadlo spoustu otázek, ale většinou Honza hodně mluví, takže není potřeba mu dávat moc otázek. Tak já se bojím především sama sebe, protože si pamatuju, když jsem tady byla minule, že jsem někdy, že jsem odpovídala, říkala jsem věci, které mi přišly, jak se mi vyslovila, tak jsem si říkala, že říkám úplný pitomosti, ale už jsem to nedokázala zastavit. Tak se obávám, aby se mi nestalo totéž, abych sama sebe nesklamala.